Už mě syna odváděj. Taxi! Tak si vylíš prdel! Ženský! Je tady mužský! Vylez tak! Těvu, ahoj, to je krásný. Kam to chceš? Do postele. Ty vole, já ji mám jako z prachu. Nezlobíš se, vy. Odvezeš mě. Tak si nastup. Můžem! Tak pojď, už jsi doma. Jo. Pojď. Co jsem dlužnej? To je dobrý. Ne, pověď. Počkej, vole, já ti to musím dát. Máte tady nocležníka. Ty vole,